Takže hola, hola, já jsem Xena, já vás vítám u tady videa z hry Minecraft. Dneska zahrajeme, víte co? Sám nevím. Díky, cápku. Díky. Věc, co si zahrajeme, jsou Skywars. Tak, let's go. Zapomeňte dát like a odběr, protože tady ta videa se nedělají sami a nakonec jsem zjistil, že jenom 20% z vás, co se zajímá videa, mají doopravdy odběr. Měli byste dát doopravdy odběr, protože s tím přístupem bychom už měli 100 odběratelů. Máme Pokémon mapu, dobře, děkuji vám hrozně moc. A všimli, video je bez webky, proč? Nemám tak nějak chuť se ukazovat, protože vypadám hrozně. Teď jsem byl hrozně dlouho doma, takže vypadám jak oslík. Že tak asi. Zkus se představíme blíž. A chtěl by to nějaký nástroj, jakoby. Ne, že nehle, tamhle cápek je. Tak, tam ho najdem trošku. Pojď, skoč si. Tady cápek je na... No. Oh shit. Proč klikám rukou? Ok, to je jedno, klikám prostě rukou a jsem matla. Nevadí, mohlo to dopadnout líp, kdybych neklikal rukou. Ničím jiným, protože jsem tam dal kombo na chvilku. Cápek nevěděl jak. Vlastně ani já nevěděl jak. Zase Pokémon? Vážně? Já už tu mapu jako úplně nevajbuju a moc se mi nelíbí jako. Taková nemoc hezká, nelíbí se mi. Ok, fucking. Ne, kurňa, ne. No tak asi nejsem úplně nejlepší type of hráče. A jdu tak. Jupi, konečná mapa, tady to je hobby, ne, hobby? Ale věc co jim, takže tam nedoskočím. Tady cápek, nic nebude tušit. Občas si říkám, proč sakra ty hry, ne, už mi tak nejdou. Zase blbej spawn, proč? Proč já, co jsem komu virili udělal? To je ten nejhorší spawn na tady té mapě. Fuck. Jdeme sem. Teď ten sapk neví. Neví. Tak budem hodný a necháme ho. Ano! Tak si dal kill. Prosím potlesk, děkuji, já vím, jsem legenda. Když jsem natáčel jedno video, tak jsem měl další. Cápek o mě zase neví. Tady ty hráči jsou úplně blbí. Oni vůbec neví. Oh fuck, tak tady to nebyl dobrý nápad. Tady ten byl trošku OP. Měl železnej, co? Když mě tak rychle sundal. Stones, ježiši, to je mapa. Na tady tom kanále tak známá, hochu. Ach jo. To je taky zase. Pane bože. Ach jo. Tak, dobře, zasloužil se z toho chábře. Tady je cápek. Pojďme k němu postavit, ale... Tak a teď cápek dostal bídu. Tak a teď jsme samci, chábři. Teď jsme samci, máme 2 killy. Já myslím, že bychom to mohli zkusit vyhrát. Já si věřím, já jsem dobrý jako. Oh fuck, tak teď to bude nějaký upocenec. Tomu cápkovi zbylo jedno hápko. Abyste to moc dobře viděli. Já bych zase volal Stones, ona není tak špatná, jako jak jsem si vyzkoušel. Ty FPSka se mi velmi labužňujou. Tak, sníme si jedno jablíčko. Tak, a teď by to chtělo jakoby meč a jít fightit. Kurva, ne! Jak to? Ale, teď se mi moc nelíbí. Fuck. Díky. Chábři mě zachránili. OK, oni mě ještě nechají. No tak to jsou matláci. A ani jeden asi ani nepřežil. Takový kousek a měl bych ho. Škoda. Ach, já jsem taková lopata. Napište mi do komentáře, jestli byste chtěli něco jako montáž ze Skywars, takže bych to fakt prostě pustil záznam. Klidně i na 2 hodiny, aby to byla fakt montáž. Napište do komentáře, jestli má tohle, o tohleto zájem. Ale my jdeme zase rozbít prostě všichni. Všechny. Tamhle to cápka net. Ale tady ty cápci jsou úplně nějaký upocenci prostě.
Pokémon. Pokémon, já chci být ten nejlepší a jejich sílu znát. Pokémon! Oh fuck, oh. Sračka. Ach jo. Občas říkám, proč jsem tak špatný. Hold, sám to občas nevím. Tak, zase Pokémon, ha jo, milujem tu mapu, víme, co se tady vždycky stane. O, to je OP. To je OP. Bloky, First Blood už byla, takže OK, takže... Nemá cenu to tady teď nějak jako... počít, ale tady cápek vypadá docela s velkým pingem. Jak to? Oni jsou takový hexy, prostě pojebaný. Ach jo. OK, zde mi zase rozbít nějak ty cápky tady. Je mi ukázat, že vexin zase není zase tak špatné, jako jo. Jako dá se to, jako. Není legenda, ale není ani lopata. Tady cápek dostal trošku. Wait. Stýváku, ten mějte rozum, halo. Jste hodný. Kurva, on to odbešel, no tak, to je v pizděcu. Oh fuck, on po mně něco hází. Ale já nemám meč, a za tuhle ještě nedostal meč. Halo. Ah. Oh fuck. My poslední čtyři a oni jdou za mnou, ach jo. Vidíte to? Ne. Jo. Počkej, byl jsem to fakt já. Jo, pane bože. Jo, pane bože. Je. Vidíte to, já byl druhej. Tady to si sem vklipnu na miniaturu. Tak doufám, že se mi to kratší video líbilo. Chtěl jsem něco natočit, protože teď nejsem úplně fit. Abych vám poděkoval za to, jak nám to teď krásně roste tady ten kanál. Rozhodně, nebojte se, nepřijdete o tady ten normální content, kde je prostě přehypovaný. Jenom si dám takovou menší pauzu, protože jsem nemocný. Teď jsem byl týden úplně mimo, takže doufám, že tady video propište lajkem, odběrem, sdílíte to a čau.